Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Svítek na svobodném vysílači. Je něco kousek po 19. hodině, jsou tu opět nové programy. Po loňských sněmovních volbách se zdálo, že je KSČM na kolenou. Získala nejméně hlasů v novodobé historii. Zhruba půl roku poté svolali mimořádný sjezd a rozhodli se vybrat nové vedení. Od července tohoto roku začali spolupracovat s hnutím ANO, které společně s ČSSD podpořili. Jenomže když pozorujeme peripetie, se kterými se aktuální vláda potýká, stojí jim ta důvěra vůbec za to? Jak má KSČM našlápnuto v letošních komunálních i senátních volbách, které se kvapem blíží? Jsou jejich sliby reálné? A kdo za KSČM vlastně kandiduje? Nejen o těchto otázkách si budeme dnes povídat s místopředsedou poslanecké sněmovny a předsedou KSČM doktorem Vojtěchem Filipem. Pane předsedo, vítejte u nás. Dobrý večer vám i posluchačům. Pane předsedo, nemrzí vás dodatečně, že jste se rozhodli podpořit aktuální vládní koalici ČSSD, ano, byť jenom formou tolerance, když jste viděl ten diletantismus a určitý amatérismus s nominováním a odvoláváním ministrů? Aktuálně se vedou celkem ostré spory mezi prezidentem Miloše Zemanem a předsedou ČSSD Janem Hamáčkem o nominaci Miroslava Pocheho na post ministra zahraničních věcí. Miroslav Poche hlasoval v Europarlamentu pro sankce proti Maďarsku, stejně jako všichni čtyři europoslanci za ANO, Telička, Ježek, Dlabajová, Charanzová ve středu 12. září a ve hře figuruje bývalý asistent Tomáš Petříček. Takový trošku rozvláčný úvod, ale nemáte z toho, jak si smíšené pocity, do čeho jste se to nechali třeba i v dobré víře vmanévrovat? No, amatérismus nesnáším, jo, ale na druhou stranu musím říct celá jednoznačně, kdybych viděl jiné řešení pro Českou republiku, tak bych do toho nešel. Ale ten výsledek voleb je zjednodušeně řečeno pro Českou republiku neřešitelný rébus. Tak tady máme 30% vítěz voleb a od 5 do 10% 8 politických stran. Takže buď odmítnete vítěze voleb a naštvete celý národ, to se může, protože každý třetí, kdo šel k volbám, je volil. A ti, kteří nešli, buď byli spokojeni, nebo na to kašlou. A to by mohla říct třeba ODS také. No, ale tak ODS, i když byla druhá na pásce, má za sebou poměrně, řekl bych, složitou historii, řekl bych, mnohem hnusnější než KSČM, protože KSČM od roku 1990 se nepodílel na ničem. To by bylo v rozporu s ústavou České republiky, co by bylo možné nazvat, že se podílel na jakékoliv korupci, na tom, na rozkrádání státu, případně na zneužívání moci. To si musí říct jiní lidé. Ten důvod, pro který jsme se rozhodli, byl dán v tom, že najednou stály všechny politické strany v opozici vůči vítězi voleb. A mysleli si, že když uříznou hlavu vítěze voleb, tedy hnutí ANO, pana předsedu Babiše, že se hnutí ANO rozpadne a že oni se budou moci chopit moci. Tak pro KSČM je nepřijatelné, aby se moci chopila ODS TOP 09, to je pro nás nepřijatelné, protože to jsou ti, kteří nejvíce se podělili na rozkrádání státu. A ten důvod, pro který my, nebo jeden z důvodů, pro který jsme myšli do té podpory vlády, je, že Andrej Babiš slíbil občanům, že se bude jasně vymezovat proti korupci a že se pokusí potrestat ty privatizační zločiny. Myslíte, že tak to měl příležitost v posledních 4 letech při koalici se Sobotkou vládou dělat to tež a neudělal to? Neměl tu možnost. To se hluboce mýlíte, protože pokud nějaká vládní koalice v České republice chce kdykoliv splnit volební program a sliby voličům, tak volič musí volit, omlouvám se na to slovo, musí volit KSČM, protože všechny ostatní politické strany se dohodnou na kompromisu, který je ve prospěch toho vládnutí a nikoli ve prospěch občanů. Jenom my nutíme ty politické strany k tomu, aby se plnil volební program. Podívejte se, já to zjednoduším. Když sociální demokracie vyhrála volby v roce 2002 a vyhrál je ne Vladimír Špidla, ale Miloš Zeman díky vládnutí 98,
2008 až 2002, měli jsme dohromady 111 hlasů se sociální demokracií. S kým se spojila sociální demokracie? S Unií svobody a s KDU ČSL. Co udělali? No přeci padl nejdřív Vladimír Špidla, potom padl Stanislav Gross, potom se snažil tohleto nějakým způsobem Jiří Paroubek řešit, získal sice hodně hlasů, ale výsledek vole byl jaký? Výsledek vole byl ten, že to bylo 100-100 a co se odehrálo? Dva sociální demokrati se nechali koupit a byla tady vláda Miroslava Topolánka. A jak to dopadlo? Zase se neplnily volební sliby. A všechno šlo ve prospěch nadnárodních korporací, bank a pro občana nic. Do toho přišla krize, Topolánkovy vlády, volby, které ústavní soud odložil až na řádný termín, protože se nehodilo, neexistoval tady ten takzvaný pátý subjekt, politická strana na jedno použití, která se musela vytvořit, tak ji rychle vytvořili Věci veřejné a zase volební program byl obsaný od KSČM. A jaké bylo plnění, když v roce 2010 byla Nečasova vláda? No, žádné. Zase to bylo katastrofa, zvící rozhodování politické strany, která se rozpadne ani ne za dva roky vládnutí, vzniklo politická strana Lidem, která neměla žádnou oporu. A teprve v tom případě lidé pochopili, že tyto politické strany opravdu nejsou schopny bez té korupce, bez toho zneužívání státního aparátu vládnout. Přišla doba takzvaných politických hnutí. Byl tu Úsvit, bylo tady hnutí ANO. A jak to dopadlo? Přestože my jsme byli nejsilnější opoziční strana, měli jsme 33 poslanců, sociální demokracie jako vítěz voleb s hnutím ANO dal koalici dohromady jenom s KDU ČSL. To byla koalice sice většinová, ale ne nějak výrazně. A co se stalo? Ze slibu o církevních restitucích nic, sociální demokracie prostě nechtěla plnit ten volební slib. Hnutí ANO to bylo jedno, KDU ČSL tleskalo, protože ty peníze, které jsou pro církve, ty prostě ty mohli používat. Navíc si obsadili ministerstvo zemědělství, lidovci a ministerstvo kultury, takže když se podíváte na opravy národních památek, tak 90%, přestože jsou církevní restituce od roku 12, tak 90% peněz na opravy památek jde do kostelů. A co ty ostatní památky, ty necírkevního charakteru, a jsou tady takové a jsou velmi významné, na ty zase stát kašlo. Takže já znovu říkám, my jsme museli udělat rozhodnutí, které pro nás není nějak, řekl bych, zcela pozitivní. Ale jestliže chceme něco pro občany udělat, tak nemůžeme stát v jedné frontě, promiňte mi, s těmi, kteří ten stát rozkradli. S ODS, Topkou, i s Lidovci. A pokud jde o ty další politické strany jako Starostové, my nevíme, jak je jejich program ve skutečnosti, protože to je populismus. Pokud jde o Piráty, tak s tím jsme neměli žádnou zkušenost v celostátní politice a zatím je to spíš anarchistické, než jaksi nějakým způsobem uchopitelné. Takže jsme si řekli, ano, budeme respektovat výsledek voleb, budeme jednat s hnutím ANO jako s tím vítězem voleb. Pokud tam bude sociální demokracie, pokusíme se do toho programu dostat co nejvíc. A protože do vlády nechceme vstoupit, my máme odlišný program od hnutí ANO, my nejsme hnutí, které by bylo ve středu nebo na pravém středu, ale budeme chtít naše základní požadavky. Ty, které neplnily ty vlády, které jsem tady vyjmenoval. To znamená, růst minimální mzdy, za 7 let vlády pravice se ty minimální mzdy nehly, takže to jsme chtěli. Ano, je růst minimálních mezd, je zajištěn i ve státním rozpočtu. Chtěli jsme, aby byla valorizace důchodů. Já se omlouvám, pane místopředsedo, my se k těm tématům dostaneme, k těm strmým bodům. Ne, já teď řeknu jenom to základní, ano. Co už má. A teď jsme řekli, a to je důležité, to je jeden z těch bodů, který možná těm lidem bude říkat víc než ty jenom prostředky. My jsme viděli, co se odehrává s uhlím, co se odehrává s vodou, takže jedním z
našich požadavků bylo, aby vláda jasným způsobem deklarovala, jak se bude starat o přírodní bohatství. A dnes už máme na ministerstvu průmyslu a obchodu sekci surovinových zdrojů a energetiky. To znamená, že můžeme dosáhnout toho, že konečně se někdo začne starat z pohledu veřejného sektoru o tyto věci. Prostředky na výkup akcí vodovodních společností, které nám sahají přímo do kapsy. A to jsou ty důvody. Možná, že se zdají někomu malicherné, ale já si myslím, že po 27 letech si lidé zaslouží obrat politiky. Děláte si i nějaké své vnitřní průzkumy, jak si tohle budete zodpovídat svým voličům, protože ti asi také nejsou dvakrát příliš nadšeni z vaší tolerance, nejen co se týče vaší neschody v zahraniční a bezpečnostní politice s hnutím ANO, nebo zeptám se takto. Co si od této spolupráce slibujete, když vám musí být jasné, že vás Andrej Babiš pouze zneužívá nebo využívá, aby dosáhl té 108. koalice hlasů. Nehovořím teď o vašem Zdeňku Ondráčkovi, který se omluvil z toho hlasování o důvěře vlády. Nemáte tak trochu pocit papírového kapesníku na jedno použití? No to nemám, protože pokud se vládnou 4 roky, tak každý rok musí přijít se státním rozpočtem. Dneska na rozpočtovém výboru neprošel státní závěrečný účet a vypořádání schodku. My jsme nehlasovali pro státní rozpočet roku 17. Za ten odpovídá bývalá koalice. Takže proč bychom my měli být odpovědní za to řádání schodku? Za to odpovídá ANO, sociální demokracie a KDU ČSL. S vaší tolerancí? Ne. V roce 17. Ten se schválil v roce 16 a to byla bývalá koalice. A my jsme konzistentní. Takže jestliže tyhle ty nechtějí, no tak to je jejich smůla. Já nevím, co bude říkat, kdy mi bude volat Andrej Babiš, co se to odehrálo na rozpočtovém výboru, ale to je jeho problém, ne můj. My jsme řekli pravidla a ty dodržujeme. Jestli je nebudou chtít dodržovat, tak mají smůlu už v příštím roce se státním rozpočtem. A to, jako jestli si někdo myslí, že KSČM je na jedno použití, tak se hluboce mýlí. Hluboce mýlí, protože KSČM ANO je trvalou součástí české politické scény a na rozdíl od jiných komunistických stran v bývalém východním bloku si tuto pozici nenecháme od nikoho vzít. Ano, někomu se zdá možná příliš měkká nebo málo důrazná, ale na druhou stranu musím říct, že občané chtějí určitou stabilitu, chtějí, aby ty politici měli nějakou perspektivu a promiňte mi, každý, kdo tady populisticky vykřikoval, většinou skončil po jednom volebním období. My tady u nás na Svobodném vysílači o tom hovoříme poměrně často, a totiž o tom, že Andrej Babiš představuje jakousi houbu, já trošku zkusím rozvinout, nebo magnet na témata. Rozumím, no. Říká se tomu odborně asymetrická demobilizace, se slyšeli, jakýsi vykrádání témat. Jeho marketingová strategie, bych to s dovolením trošku rozvinul, marketingová strategie, mediální strategie v rámci týmu PR expertů je asi taková, že bude vyzobávat a vykrádat témata, která definují tradiční rozložení politických stran pojetí, na které jsme byli zvyklí od 90. let. A on v tom má v rámci jeho biznisu zkušenosti nabízet konzumentům, tedy voličům, co nejširší škálu produktů, výrobků made in ANO, jak se. KSČM se na levicovém spektru politiky pohybuje po tématech jako sociální politika, sociální témata, zaměstnanost, boj za zvyšování mest, vzhledem tedy k cenám potravin, které jsou navíc dvojí kvality, k tomu se také třeba můžeme ještě vrátit, pro národní ukotvení KSČM, řekněme, ale tato všechna sociální témata vám ale Andrej Babiš vykoupil nebo zmonopolizoval si je pro sebe. A teď vy mu na to ještě kývete a tolerujete mu to. Proč chcete spolupracovat s někým, kdo nabral 30% hlasů a vám odčerpal hlasy vykrádáním čistě levicových témat? Takže jste získali s bídou 7%. Není to tak trošku hra s ďáblem? 8, tak jako 8%. Když přesně. Ano, počkejte. 8. No ano, a to je také ten důvod, proč my jsme s ním mohli začít spolupracovat a říkat, plňte to, co jste slíbil těm lidem. Ne, že to zase zapomenete. Takže a vy jste říct charakter, homogenní charakter té strany, protože lidé jsou zvyklí na vás, který prosazujete tvrdě levicová témata, tím místo vás prosazuje Andrej Babiš. Tak? No tak my jsme rádi, že ty témata od nás obsal, ale chceme, aby je plnil. Ale vy jste zapomněl na ty témata, který jsou pro nás typický. My jsme zastánci ochrany všech druhů vlastnictví. Vždyť tady všichni mluví o liberalizaci, nejradši by to zprivatizovali a my říkáme, ale ten stát
stát, obec, kraj, občanská sdružení mají stejná práva vlastnit a stejnou právo na ochranu toho svého vlastnictví. Jako, jak někdo může říct takovou hloupost, že by stát něco neměl vlastnit, že by to měl zprivatizovat? Proč? Jako, jestliže máme v ústavě zakotveno stejnou ochranu vlastnických práv všech subjektů, tak my zatím stojíme a budeme tomu nutit i Andreje Babiše. Proč myslíte, že zásadním způsobem odmítáme další privatizaci v energetice, proč odmítáme liberalizaci v železniční dopravě? Moje spory s ministrem dopravy jsou, dobře známé. A já samozřejmě, když on řekne, no ale my se přivedeme na liberalizaci, tak já jsem panu ministrovi musel vysvětlit docela důrazně, že liberalizace podle evropské směrnice, a tom jsme povinováni, že jsme se proto rozhodli v referendu, že vstoupíme do Evropské unie, takže se tomu referendu musíme podřídit. Já přeci nepůjdu proti většinou názoru občanů. Proč bych to dělal? Protože KSČM zastupuje většinu občanů, jako jejich názory, protože většina lidí se živí prací svých rukou a svých hlav. Jo. Takže ty většinou nezneužívají své vlastnictví. Ale jestli jsme se proto rozhodli, tak také musíme říct, jaká budou pravidla. To je takzvané liberalizace, kterou dodržují všichni. To znamená nejdřív stabilizace národního dopravce. Takže ho nemůžu 5 let předtím, než jsem povinován k té liberalizaci na tom železničním trhu, ho oslabovat. Ano. Jo? Takže to odmítám. To, ať si pan ministr Ťok říká, co chce, já s tím nesouhlasím. My jsme sice v situaci tolerance, to znamená, že nemusíme hlasovat pro jejich návrhy, ať si seženou ty hlasy někde jinde. A taky, když je scháněli, tak jak byste naznačili v té otázce, že vyzobával ty populární témata zleva zprava, tak co se stalo s tou první vládou? Nedostala důvěru. Co jsme museli dělat jako KSČM? Vzpomenutím na každé schůzi zařadit nějaké téma, se kterým jel jako s mandátem sněmovny předseda vlády, protože co se odehrálo od ledna? Že mu vyčítali, vy nemáte důvěru, pane premiére, my nevíme, jestli to je názor České republiky, a vy byste se měl k těm kvotám přihlásit, takovýhle keci s prominutím, jste tam vedli v tom Bruselu. No a my jsme tedy museli říct, ano, to je názor poslanecké sněmovny, většinový názor, dokonce tady byly absolutně většinové názory, až na některé si živly, které by nejradši ten stát rozebrali do šroubků, proto ti poslanci hlasovali, protože ten český národní zájem tady skloně kdekdo, ale jen málo kdo ho vyjádří v konkrétním hlasování. A my jsme tedy museli tohle postupovat a teď jsme byli v situaci, budeme to dělat celé 4 roky? No ne, je tady naděje na určitou koalici a i když je menšinová ta vláda a když tedy přijde za námi, tak my řekneme ty podmínky. Jo? Teď máme situaci, kdy podmínky finanční, ty, které jsme si dávali, jsou naplněny a budeme čekat na ty podmínky, které jsou například v té oblasti zdravotní péče nebo církevní restituce, které by měly být zařazeny. A konečně ten náš bod, to znamená otázka potrestání těch zločinů privatizace z 90. let. A otevřeně říkám a jsem rád, že to bude odvysíláno, řeknu to i jinde, že cílem toho našeho je přesvědčit poslance na konkrétních dokladech, že nelze dál trpět promlčování těch zločinů. My v trestním zákoníku bylo 20 let nepromlčitelnosti těch privatizačních zločinů. My jsme v roce 2018. To znamená všechny privatizace. Jestli vám Mototechna v Českých Budějovicích, jak jste interpeloval, například třeba. A já jsem ji interpeloval už v roce 2011. A v té době mi tehdejší místopředsedkyně vlády Karolina Pík slíbila, že to prodlouží. Nikdy to neudělali, protože měli svoji většinovou koalici a odmítali nám tu změnu trestního zákona. Zkoušel jsem to v té koalici minulé, po roce 2013. Pan Pelikán na toho zložil. Jo, pan Pelikán, ten mi na to odpověděl, že to vůbec dělat nebude. Krajský státní zástupci. Ano, víme, pamatujeme si. Takže, a to tenkrát jsem interpeloval například Ostroj Opava. To je extrémně jako tristní případ, jo. Kdy to prošlo Fondem národního majetku a ten, kdo to svým způsobem nechal zkrachovat, si to za 10% koupit. Jo. Takže a tyhle ty věci, a co je cílem? Tím cílem je to, abychom konečně přijali novelu trestního zákona, ve které bude řečeno, že to promlčitelné není, minimálně
ještě buď dalších 5 nebo 10 let, aby se to vyšetřilo, protože teď je ta šance na to vyšetřování. Chceme, aby se posílili státní zástupci policie České republiky, aby se to soudilo, anebo aby ta doba, po kterou to mohli ovlivňovat ti politici, kteří se na tom podíleli na přijetí některých zákonů, aby nebyla započítána do té promlčecí doby. To je také varianta v trestním zákoně možná a myslím si, že ti, kteří to zkoušeli to použít například proti bývalé politice KSČ, teď budou mít velký problém změnit o 180% svůj názor. Takže já jenom říkám, že ano, v té politice platí určitá pravidla a my v té toleranci, ve které jsme, budeme tolerovat jenom to, co je ve prospěch občanů České republiky. Jenom to, co je ve prospěch občanů České republiky. A jestli to budeme tolerovat ještě celé 3 roky, to já nevím. Protože se může stát, že už, já nevím, na jaře příštího roku to tolerovat nebude. A věřte mi nebo ne, jakmile KSČM by přistoupila na hlasování o vyslovení nedůvěry, nesmí ho iniciovat, to jsme na tom se dohodli, že to nebude iniciovat, ale to bude iniciovat jiných 50 poslanců, ty se tady snadno najdou, a my řekneme ano, my proto zvedneme ruku, tak ta vláda padne ten moment, protože má dohromady jenom těch 93. Určitě ten se tady budeme pozorovat na jaře právě, jak jste zmínil, příští rok v rámci eurovoleb a přípravě kampaně právě na eurovolby, ale vy si přece uvědomujete, nebo musíte uvědomovat, že ano, podniká většinu kroků proti nastavení nebo agendě KSČM, ať už se jedná o vydání Evgenia Nikulina třeba do Spojených států, k tomu se třeba můžeme také dostat, nebo vyhoštění některých ruských diplomatů z Prahy v souvislosti s kauzou Novičok, nebo volba nového vedení komise. Ano. Jak ministra zahraničí, tak ministra spravedlnosti, protože, a já jsem se proti tomu ohradil vůči postupu ministra spravedlnosti a interpeloval jsem předsedu vlády, myslím, že ta interpelace měla dopad poměrně značný, protože původně pan minister spravedlnosti říkal, že odchází kvůli tomu, že by ta vláda měla být s podporou KSČM. Ve skutečnosti odcházel kvůli tomu, že přestoupil vlastní pravomoc. Promiňte mi, že to jsou trochu expresivní. Obešel, vykašlal se na advokátní stav, ze kterého pochází a v podstatě odebral práva tomu advokátovi, když mu nenechal ty 3 dny na to, aby se vyjádřil k přeměně té zadržovací vazby ve vydávací vazbu, což je v rozporu se zákonem a takovou pravomoc ministr nemá. A já chápu, že jako přednášet ve Spojených státech amerických je také forma odměny, že? Takže taky se tam může skovat před evropským zatykačem případně. Já jenom říkám, že tyhle věci samozřejmě mě výrazně vadily. Také jsem se vůči ním vyhradil a také jsem věděl, že ten ministr pokračovat nebude. Jo. A pokud jde o ten trapas, který byl s vyhoštěním diplomatů, no tak to už je přeci evidentní, že hlas České republiky byl tím 14. hlasem, který se vážil těch 13 hlasů, 13 evropských států, kteří pro tu víru v pravdivost britských výroků jaksi nehlasovali. Protože, a my jsme se mohli postavit mezi těch 13 států, kteří takovou víru neměli. Vedle, v podstatě Němci taky vyžadovali po Britech, aby se domluvili, že po panu Johnsonovi a tak dále. Nebo německý ministr, myslím, zahraničí to bylo, ne? Německý ministr zahraničí už potom ve středu řekl, že tu důvěru nemá, protože Britové nedodali to, co měli a nakonec nikoho nevyhošťovali Spolkové republiky. Takže je evidentní, že paní Mayová používá tento případ na to, aby odvedla pozornost od své politiky, která je neúspěšná, řekněme si to na rovinu, která je neúspěšná. Paní Mayová si myslí, že když se bude chovat jako Margaret Thatcherová, že jako jí to někdo uvěří. Ale ona z těch bod Margaret Thatcherové trošku vypadla, protože jsou jí hodně velký. Ona je pro ně moc malá, jo, protože takové schopnosti nemá. A teď ji nechci pomlouvat, ale je to realita. To je jenom konstatování reality. A to už nemluvím o tom, že ty důkazy, které tam probíhají, prosím vás, jsou
jeden trapas větší než druhý. Jsou důkazy, to jsou domněnky. Takže jako, to já nechci komentovat, prostě nechci vstupovat do sporu mezinárodního charakteru, které jsou evidentní. Ten, kdo trochu přemýšlí, tak si dobře ví, že není jediným zájmem Ruské federace, natož Vladimíra Putina, aby takový spor vyvolával. Jako, to je racionální politik a já mám proti jeho politice řadu výhrad, v řadě případů s ním souhlasím. Nakonec mým přítelem je Gennadij Zyuganov, který je jeho velkým kritikem, takže mi nikdo nemusí podezírat, že bych snad kopíroval politiku Vladimíra Putina, ale v tomto ohledu podle mě jsou na té mezinárodní scéně přesně ví, co dělá. A takovouhle, promiňte mi, trapnou školáckou chybu by nikdy neudělal. Jedním z vašich dřívějších požadavků bylo podstatně důležitý bod, který definuje vůbec pronárodní ukotvení KSČM, a to je nenavyšování počtu českých vojáků v zahraničních misích. Jasná otázka, pane předsedo, prosím o jasnou odpověď. Proč jste upustili od tohoto požadavku, který tvoří páteřní elementární vůbec pilíř vaší zahraniční politiky v rámci dojednávání koalice právě s ANO a ČSSD? My jsme toho neustoupili. Tam nebyl definovaný těch sedmi bodů. My jsme jasně řekli, že pro to hlasovat nebudeme a že u nás nikdo nedonutí. Pravda je, že vláda, která neměla důvěru, tak spěchala, protože tohle to Andrej Babiš věděl, že proto nebudeme hlasovat, tak strašlivě spěchala s tím, aby tento návrh se hlasoval ještě před prázdninama. To znamená, že to předkládala vláda bez důvěry, kterou samozřejmě neustále kritizovala, to na 9 ODS, ale protože jsou, řekl bych, vykonávači cizí vůle Spojených států amerických, případně CDU Spolkové republiky Německo, tak jim proto hlasovali. Proto také to, ten počet vojáků, který tam byl navýšen v misích, které podle mého soudu České republice nijak neslouží. My jsme řekli jasně, že naše politika je evidentně hlasovat jenom pro takové vyslání vojáků armády České republiky, které má za prvé souhlas Rady bezpečnosti OSN, protože tak je k tomu oprávněná ve světě takhle rozhodovat, a za druhé, pokud tam je ten evidentní zájem České republiky. My ten zájem tam nevidíme. Kromě snad vyslání našich vojáků do Iráku, kde jsme prodávali L-159 a promiňte mi, když prodáváte tak technologicky vyspělý produkt, tak by bylo podivné, kdyby se tam nevyslali piloty a pozemní personál. Takže s tím bychom neměli, kdyby to bylo hlasováno, zvlášť problém třeba. Jo. Pokud jde o Mali, tam byl tady přímo tehdejší generální tajemník OSN požádat Českou republiku. Ta naše jednotka se v podstatě týká vyslání dopravního letadla, takže to je podle mého soudu věc, která si zaslouží pozornosti. A zase je to otázka Rady bezpečnosti, naší spolupráce v Africe. My jsme ztratili přirozené partnery v severní Africe po arabském jaru a hledáme tam nové strategické partnery na tomto území a jsme rádi, že například s Marokem jsme našli díky i obratné politice Miloše Zemana, ale i dalších lidí, i těch, kteří v aparátu ministerstva zahraničí opravdu ještě ví, co to je zahraniční politika, tak se nám podařilo například s tím Marokem navázat vztahy, které jsme předtím neměli a které teď nám mohou tvořit páteř toho našeho snažení. Protože jestliže je naší politiku, abychom měli zahraniční politiku všemi směry, tak musíme hledat jak své partnery na severu, na jihu, na východě, na západě a nemůžeme si myslet, že můžeme být navázáni jenom do jedné struktury, protože... To je euroamerická vazba, jak pořád říkají. No, víte, to dokonce já nazývám docela otevřeně ve svých článcích, jako že to je chybný model euroatlantické vazby. To je model, který vede k ponižování Evropy a jejich jednotlivých národních států. Nejen Unie, ale to je ponižování Evropy. To je v podstatě hlásání amerického zájmu, který je absolutně v rozporu se zájmy Evropy. Vždyť Američané a ta politika America First je přeci jasně zaměřená na to, že my je máme poslouchat, že jim máme sloužit, protože se Američané bojí. Celá logicky, při 350 milionech obyvatel a 500 miliardy obyvatel
jenom Evropské unie, to nepočítám neunijní státy, to bychom se dostali k vyššímu číslu, se stejnou technologií, jako mají Američané, se stejným vědeckým výzkumem, jako mají Američané. My jsme pro ně největší konkurence na světě. Jo? A oni se bojí, že to naše konkurenční postavení povede k tomu, že Evropa bude před Amerikou. To oni nemohou připustit. Oni samozřejmě nebudou bojovat s těmi silnějšími státy, oni jsou schopni bojovat jak s Afghánistánem, jako se státem, který je, promiňte mi, na rozpad, nebo rozbít Libii. A tady mi dovolte odbočku, omlouvám se. Možná sankce proti Číně taky je s velkým státem. Tak to je zkouška na výdrž, k tomu se můžeme vrátit. Jasně. Podívejte se, u té Libie je zajímavé, že Muammar Kaddáfí v roce 2010, a je to dohledatelné, řekl, že je schopen společně s Evropskou unií najít recept na zabránění migrace. Ano, to hovoříme velmi často. Jo? Ano. A to je, jak si vezměte, že ta migrace začala někdy v roce 2015, byla masivní, a Muammar Kaddáfí, který také byl politikem, který viděl hodně daleko před sebe, o tom chtěl mluvit v roce 2000, dalo se tomu zabránit. Co udělali evropské státy? Poslechli Ameriku, zneužili takzvanou bezletovou zónu a nezaplatili samozřejmě libijské vládě své dluhy, ať to byla Francie, Itálie, Německo, tak dále, za ropu a plyn a rozbili tento stát, kdy ten stát je rozpadlý, teď nevíte, s kým tam máte jednat, nemáte šanci se dohodnout na tom, že se budou vracet ti migranti do Bengází nebo do Tripoli, nevíte, který přístav je přijímal. A kdo by za to odpovídal, že tam s nimi nebude zacházet, promiňte mi, jako s dobytkem a ne jako s lidmi. Jo, čili, a tohle to je přeci ta nesprávná politika. To je ta nesprávná politika. A já jenom se vracím teď k tomu euroatlantickému spojení. To je likvidační pro Evropu. To je potřeba zcela odmítnout a říct, že princip je v emancipaci evropské politiky, v emancipaci jednotlivých národních zájmů národů Evropy a ty na to nemusí mít byrokratický aparát z Bruselu. To, promiňte mi, je lepší, kdyby fungovala například Rada Evropy, kde jsou zahrnuty i východní státy, jako je Bělorusko, Ukrajina, Moldávie, Azerbajdžán, Gruzie. Prostě tyhle ty státy, další Balkán je tam zahrnutý, který vyjadřují ty skutečné národní zájmy, ale ty k tomu nepotřeba aparát, ta Rada Evropy, to je parlamentní shromáždění a tam ti parlamentáři těch národních států říkají mnohem jasněji často bez toho byrokratického aparátu, kam by ta Evropa měla směřovat. A to si myslím, že to je potřeba posílit. Já v té bezpečnostní politice ještě dlouhodobě prosazuji a říkám to na každé mezinárodní konferenci, které se účastním, že je potřeba nové helsinské konference, to znamená nové konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě. A jejím cílem je to, abychom dosáhli souhlasu všech evropských států, že na území Evropy, opakuju, na území celé Evropy, se nepovedou vojenské operace. Když se na tom dohodneme, těch více než 40 státech Evropy, tak a podepíšeme to, tak aby se to stalo realitou, potřebujete záruky dalších třech států, Spojených států amerických, Ruské federace a Čínské lidové republiky. Proč? Protože jsou to stálí členové Rady bezpečnosti, to je jednak, a jednak jsou to nejsilnější armády světa, které kdyby se k tomu zavázali, že k tomu přistoupí, tak samozřejmě by tady žádná válečná operace na území Evropy nemusela probíhat. Ani na Balkáně, ani na Ukrajině, ani jinde. Tak já se obávám, budeme muset trošku skákat z tématu na téma, protože z toho mezinárodního pole se přesuneme na pole domácího charakteru a přímo na vaší stranu KSČM, protože vy jste byl 21. dubna 2018 zvolen v Nymburku na sjezdu, na samosprávném sjezdu, opět jako předseda KSČM. Nicméně získal jste 110 hlasů, zatímco váš tvrdý rival, oponent Josef Skála, 105 hlasů. Je to tedy lidově řečeno o Fox. Zkusíte nám to vysvětlit, ale zeptám se vás, čím si vysvětlujete tu vnitřní rozpolcenost KSČM, co by měl podle vás dělat nově zvolený předseda, obavíme, koho tím myslím, proto aby u příštích voleb ten rozdíl byl daleko větší. Jak byste hodnotil takový výsledek? Nebo jak to vlastně bylo tady doopravdy? Ne, jako já, teď ta čísla nejsou podstatná, protože když vyhráte o jeden hlas, tak musíte tu odpovědnost přijmout nebo nepřijmout. Já jsem přijmul tu odpovědnost tím, že podle mého soudu to vedení strany má mít velkou perspektivu. A proto jsem šťastný, že do vedení
strany byl zvolen například Stanislav Grospič, Marie Pěnčíková, že se podařilo prostě najít v té další věkové kategorii nové perspektivní politiky, kteří mohou tvořit novou tvář strany. Vemte si například Kateřinu Konečnou, která byla zvolena místopředsedkyní strany. Podle mého soudu bylo správně, že jsme ji před těmi 5 lety navrhli za vedoucí kandidátku do evropských voleb, když ty dvě volební období jsme tam měli, řekl bych, ostřílené, kvalifikované lidi, jako byl Miloslav Franzdor, Vladimír Remek, Jiří Maštálka a další. A v tom dalším období, když nám ubrali počty europoslanců, tak jsme samozřejmě ubili i z počty europoslanců, i když ten výsledek samozřejmě nebyl takový, jaký jsme si představovali. A lidé taky byli více zklamáni z Evropy, protože ta byrokratizace a řekl bych ta nekompetentnost se tam projevovala. Čili tohle to já považuji za podstatné, že tam máme nové mladé tváře věkově v kategorii, která lépe odpovídá těm potřebám příštího směřování KSČM. Teď nepodceňuji žádné politiky, kterým je 60 a více, vůbec ne. Nakonec i volba Václava Horta se ukázalo, že to je jako ekonomicky zdatný člověk, který prostě to dává dohromady i v té složité situaci, ve které jsme se ocitli už dvakrát předtím, v 90. letech a nakonec i v tom roce té krize 2005-2006, kdy jsme museli řešit ty ekonomické problémy strany a vždycky jsme je vyřešili. Bez toho, aniž bychom si půjčovali, zadlužovali stranu a podobně. Takže to si myslím, že je mnohem podstatnější než to, že jestli jsem měl tolik hlasů nebo tolik hlasů. Prostě jsem vyhrál tu volbu, dávám dohromady ten tým, snažíme se spolupracovat a chceme, aby za ty dva roky, teda dnes už za rok a půl, byl další sjezd, protože my máme sjezdy normálně podle stanov za 4 roky, ale já jsem řekl, že tento sjezd je takový, že musíme za 2 roky konat nový a mezi tím udělat 2 zásadní konference. Jednu programovou, kde přijmeme program dlouhodobý a jednu organizační, kde musíme přijmout změnu organizační struktury, protože tomu nás nutí jak finanční situace, tak samozřejmě i věková struktura a ty nové politické úkoly, které tady máme. A co se vlastně změnilo? Protože vy jste vaší funkci dávali k dispozici hned po loňských parlamentních volbách, nejen vy, ale celý výkonný výbor v rámci řízení strany KSČM kolektivní orgány, že? Tak co se změnilo, že jste uspořádali znovu ten samosprávný sjezd, kde jste znovu kandidovali jako celé vedení KSČM? Měl to smysl vlastně po druhé? Ano, mělo, protože my jsme samosprávná politická strana. A tam nejde o to, jestli já nabídnu funkci, nebo celý výkonný výbor, jak nabídnu ty funkce, tak potom šlo o to, jestli budou mít ti lidé, kteří v tom výkonném výboru jsou, nebo funkce místopředsedů, předsedy zastávali, předsedkyně, abych byl genderově vyvážený, jak se moderně říká, tak jestli mají podporu z dola. A já jsem také řekl, že budu kandidovat jedině v tom případě, že budu mít dostatečnou podporu z těch základních organizací. Proč jsem jí měl? No tak jsem kandidoval, protože na druhou stranu vizi, která existuje v KSČM, to znamená, že nebyli jsme ochotni plivat na dobrou práci KSČ, byli jsme schopni odsoudit chyby a omily, kterých se dopustila. Jsme hrdí na práci KSČM po roce 1990, která se nám povedla a jsme schopni odmítnout ty chyby, které jsme se dopustili i v těch období těch 90. let a po roce 2000. Prostě snažíme se to mezinárodním komunistickém a dělnickém hnutí vytvářet předpoklady pro politiku socialismu 21. století. To znamená moderní, řekněme, dynamičtější rás. Jo, a máme, řekl bych, postup, jako má třeba portugalská komunistická strana, která mimo jiné je v podobné situaci jako
jsme my, že podporuje menšinovou vládu, protože ty volby tam taky dopadly všelijak. Jo, čili tohle to jsou záležitosti, které mají svá pro a proti a musíte přijmout odpovědnost. Já to řeknu na příkladu, který se možná některým nebude líbit. Když poprvé vyhrál Tsipras volby se Syrizou, tak mohl vytvořit většinovou koalici z KS Řecka. KS Řecka to odmítla, Tsipras jako vítěz voleb se rozhodl pro koalici s někým jiným. Ale žel z pravého středu a začal ustupovat z té politiky. Ale KS Řecka, která dostala v těch volbách 8%, když nepřijala tu odpovědnost, tak v těch následujících volbách, předčasný, protože vláda padla a podle jejich ústavního systému se konaly hned nové volby, tak padla na 4,5%. A žel se nemůže z té nízké úrovně zvednout momentálně, protože to lidé nechtějí odpustit, že nepřijala tu odpovědnost. To znamená, že vy se obáváte, že byste se dostali do stejné situace, pokud byste nevstoupili do koalice právě jako KS Řecko, že by vám to také lidé neodpustili, kdybyste nevstoupili do koalice. Ano, jako, představte si, opakovali jejich chybu. Představte si, že by tady vznikla koalice na, řekl bych, základu ODS a TOP 09, tak ty lidé by, co by lidé říkali, co jste tam dělali, proč jsme vás volili, jo? Proč se tomu nezabránili. No, jo, čili tohle to je... Tak to je vytloukání klínu klínem trošku, jakože horší. No dobře, ale jako, já znovu opakuju, 30% a od 5 do 10 8 no. politických stran. To tady ještě nikdy nebylo. A my to rozhodování politické se přeci nedělá podle nějakých pouček, to se dělá podle konkrétní politické situace a není to politologický model. To je reálná politika, v té musíte odpovídat na každodenní otázky. Myslím, že to Marta Semelová dobře řekla, když říkala, že se jí nikdo na rok 68 na ulici neptá, že se jí ptají, kolik bude stát byt a jestli budou zase doplácet ve škole a ve zdravotnickém zařízení. Čili na té ulici jsou opravdu jiné otázky, než vám pokládají někteří rádoby novináři, kteří jako chtějí manipulovat veřejným míněním. A to si myslím, že to je jedna ze skvělých odpovědí tý Marty, protože řekla, ano, ti lidé, se kterými já hovořím, ty mají reálné problémy, které já musím reálně dnes řešit a bude je řešit na to magistrát. A doufám, že uspěje. My vám budeme držet palce, pane předsedo. Doufejme, že jste přesvědčil mnoho lidí, mnoho ztracených voličů, aby se k vám opět vrátili, aby začali budovat stabilní podporu na komunální i senátní úrovni, která nachází. Co bychom lidem vzkázali nakonec? Třeba jaké důležité míti Filipa? Ne, tak nakonec bych rád vzkázal, že v těch komunálních volbách jsme vybrali jak osvědčené politiky, tak jsme našli, já jsem to říkal, že to jsou ti noví bojovníci, kteří vyzávají, a jsou to lidé, kteří sestavili kandidátky 30-letí, 35-letí, nad 20 let. Prostě máme tam konečně docela silnou základnu v těch jednotlivých místech, která představuje novou generaci ve straně. A já doufám, že v těch volbách uspějí a spoléhám se na lidi, jako je Filip Zachariáš, znovu budu jmenovat Katku Konečnou, Mariušku Pěnčíkovou, můžu jmenovat další lidi. A to jste europoslanci, že? Já nevím, prostě nechci jmenovat těch téměř 18 tisíc lidí, kteří jako vstoupili na ty kandidátky. Stačí polovinu. Stačí půlka. Ale já si myslím, že to je důležité. A volí, ti lidé budou volit ve prospěch své obce, ve prospěch svého města a pokud je o ty senátní volby, tak budou volit lidi, kteří mají jasnou politickou linii, kam chceme v České republice dospět. Ochrana národního zájmu v reálné a realistické podobě. Ne, prosím vás, řeči, které potom nikam nevedou. A já jsem šťastný, že se podařilo stabilizovat stranu tak, že v ní není žádný chaos, že je normálně řízená a že fungují základní organizace, okresní výbory, krajské výbory, ústřední výbor a že se tam přeme. To je jenom dobře, jako protože hledáme ten správný postup socialismu v 21. století. A to si myslím, že je správné. Tak to je normální, kdybyste se nepřeli, tak by vás zase napadalo média, že máte několik vyvolených že posloucháte. Že máme jednotný názor. Ano, ano, že to je nedemokratické, když se přetrhnete, taky špatně, protože se dohádujete. Ne, takže vždycky si nikdo něco najde. Tak, my jsme bohužel nestihli probrat mnoho témat, snad se k nimi dostaneme někdy příště. Hovořil místo předseda poslanecké sněmovny a předseda strany KSČM, doktor Vojtěch Filip. Pane předsedo, my vám moc děkujeme za váš čas a mějte se hezky a budeme držet palce. Já děkuji za možnost hovořit pro váš vysílač a
snad mi vyjde po volbách víc času než teď. Určitě, to bylo takové neideální časové období. Tento i ostatní pořady, vážení posluchači, si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodny.cz, ale i na našem archivu práce YouTubeového kanálu. To by bylo pro dnešek vše. Zdraví vás Vítek ze svobodného vysílače. Přeju vám hezký zbytek večera.